Formu bienále, tedy konference, která se koná co dva roky a v tomto případě v Lichém, si vybrali organizátoři prestižního mezinárodního setkání vývojářů a výzkumníků Nano Ostrava 2013. Na jeho přípravě spolupracují vědci z Centra nanotechnologií Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity a Institutu geoniky Akademie věd České republiky. Dát příležitost mladším vědeckým pracovníkům, kolegům, kteří na univerzitě pracují již delší dobu, setkat se zahraničními špičkovými a tuzemskými špičkovými pracovníky v oborech, které nás zajímají. Nanotechnologie se řadí k jedním z nejzajímavějších technologií současnosti. Jde o perspektivní vědní obor, který se zabývá cíleným vytvářením a využíváním struktur materiálu v měřítku několika nanometrů. Konstrukčními prvky nanotechnologie tak jsou molekuly a dokonce i samotné atomy. Odborníci najdou uplatnění v široké oblasti, jako je například zdravotnictví, stavebnictví, životní prostředí, armáda a také elektrotechnika a strojírenství. Díky existujícím projektům, které zde byly získány v posledních letech, získávají mladí lidé možnost přicházet na Vysokou školu Báňskou a realizovat zde svoje nápady. Přestože se mezinárodní konference Nano Ostrava konala teprve po třetí, našla si už mezi odborníky své místo. Důkazem jsou letošní přednášky vědců z celé Evropy. Je to i v mezinárodním měřítku významná konference o nanotechnologii. Je velice široce pojatá a nabízí kvalitní přednášející, letos především z oblasti medicíny a vědeckých metod rozkladu materiálu. Vysoká škola Báňská technická univerzita Ostrava nabízí samostatný univerzitní studijní program nanotechnologie. Studenti se seznámí s revolučními vlastnostmi nanostruktur, nanočástic a nanopřístrojů a možnostmi jejich uplatnění v blízké budoucnosti v rámci tří základních modulů, tedy technologie nanostrukturovaných materiálů, jejich příprava a syntézy, aplikace nanostruktur v optice, magnetismu, chemii, elektronice a mechanice a diagnostické a měřící techniky pro charakterizaci nanomateriálů.